Začínal v divadelních ochotnických souborech. Od roku 1917 byl angažován na Kladně v souboru divadelní ředitelky Kolaříkové. V letech 1918 až 1919 pak u divadelní společnosti ředitele Jeřábka. Od roku 1920 prošel kamennými divadly v Bratislavě, Plzni, v Českých Budějovicích a pražskou Uranií. V roce 1922 byl angažován Jaroslavem Kvapilem do divadla na Vinohradech, kde hrál až do roku 1948. Následně se stal členem činohry Národního divadla, kde působil až do své smrti, s výjimkou období od 1.7.1949 do 31.8.1952, kdy byl zaměstnán jako herec Československého státního filmu. Ve filmu se objevil již ve 20. letech 20. století. V letech 1945 až 1955 pak vytvořil téměř 50 filmových rolí.